Co vás vede k tomu, že teď v neděli, kdy ostatní sedí u televize a sledují nějaké programy, případně někde posedávají v kavárnách, tak vy tady s mládeží v centrálu Kladno v podstatě provádíte ty akce, které provádíte? No, byli bychom rádi, kdyby lidi věděli, jak judo probíhá, jak vypadá, jak to děti baví samozřejmě. Rádi bychom, aby jsme se připojili další děti k nám. Zájem ze strany rodičů je docelkem velký, bych řekla. Chtějí, aby to děti uměly, aby byly obratný, aby se dokázali i ubránit. Když dáme trošku stranou to judo, protože dneska ta akce není jenom o judu, ale je tady střelba, nějaký pobíjání, překážky a podobně. Jaký je váš názor? Mají děti sportovat a sportují dost? Myslím si, že sportují málo, měli by sportovat víc, mělo by se to víc prosazovat. Z vašich zkušeností, děti, které sportují, jsou lepší, vychovanější, nebo jsou stejné jako ty ostatní? Jsou lépe připravený pro život. Mají zodpovědnost, že musí chodit na tréninky, musí poslouchat trenéry, takže pro ten život jsou připravený určitě líp. Proč tuhle tu akci děláte? Proč mají děti sportovat a proč vůbec v neděli v podstatě místo toho, abyste odpočívali, se takhle honíte? Tak právě protože je neděle a potřebujeme ty děti dostat právě do prostoru, kde si můžou zacvičit. Máme tady spousty mladých holčiček, chlapečků, můžou cvičit, můžou se pohybovat. Já si myslím, že víc sportu udělat už nejde. Myslíš si, že právě ta všeho chuť je důležitá pro ty nejmenší, aby si zkoušeli vše a potom teprve se rozhodli, který sport budou dělat? Určitě tak. Zima je v plném proudu, jakože máme tady biatlonovou střelnici. Všichni u televize tvrdí, jak je to jednoduché trefit terč, jo, pokud v nějaké zátěži můžou vyzkoušet. A zcela určitě to pro ně bude zážitkem, který si budu pamatovat celý život. Tahle akce není tady poprvé. Vy už jste ji dělali několikrát. A chcete s toho udělat nějakou tradici? No, my už se opakujeme několikrát, to znamená, jsme na nějakém třetím ročníku. Teď jsme ve výhodě v tom, že nás zastřešilo Sdružení sportovních svazů České republiky, které nás nejen finančně podpořilo, ale i materiálně, to znamená právě jenom díky tomu jsme schopni semka přivést prostředky pro to, aby ty děti mohly mít pořádné dopadové plochy. Jak už jsem opakoval, mají tady biatlonovou střelnici, dole je z pneumatik udělaný koberec, jako kde si můžou vyzkoušet různé zážitkové sporty, mohou si tady vyzkoušet florbalové dovednosti a podobné jiné sporty. Určitě to stojí za to přijít. Tohle to je jednorázová akce, ale pokud by někdo tady se zhlídnul v tom judu a chtěl by sportovat, kde vás najde? No, najde nás v Kladně na Sídlí, všichni vědí, kde je hotel Kladno, všichni vědí, kde je atrium Kladno, není tam kde zabloudit, všichni tam rádi uvidíme, až se přijdou mezi ty děti podívat. Mně se tady líbí celkem dobře, v Kladně jsem poprvý a dělám judo.